Já se dneska při prezentaci chci věnovat trošku jiný věci než technologii a metodikám. Chci se věnovat vztahům a ne ani tak vztahům venku, ale uvnitř. Protože hodně věnujeme času školení nákupních technik a implementaci systémů a hodně tabulkám a maličko zapomínáme na to, že to budou jenom operovat lidi. Zkušenost moje životní, nebudu ji tady promítat celou, jenom chci ukázat, že mám za sebou 10 let života na pobočce a 2 roky života na centrále. Kdo máte nějakou centrálu, někoho, kdo vám mluví do práce a dává dobré i špatné rady, tak asi víte, co znamenají obě ty věci a těmito zkušenostmi bude podbarvené to, co vám budu dneska říkat. Proč vám to říkám, jsou jednoduché věci. Abyste zkušenost, kterou vám předám, neudělali znova tu špatnou a abyste dřív, než by se vám to stalo normálně, poznali, že se řídíte do něčeho, co nedopadne dobře a nebo nedopadne tak, jak vy chcete. Začnu tím, kdo vlastně řídí dodavatele. V zelených šipkách vidíte ty otázky, co já myslím tím řízením. Kdo ho informuje, kdo mu dává pokyny, kdo ho hodnotí. Ať už formálními dopisy, anebo krátké zprávy těžkým váhám. Asi jste zažili situaci, kdy jedna SMS-ka někoho jiného z vaší firmy úplně rozbila business case, prozradila něco, co mělo zůstat tajné. Dodavateli na skutečná jednání o těch hodných a zlých tématech. To jsou všechny otázky, na které musíte odpovědět já nebo můj člověk. Když to tak není, tak se řídíte do toho, co já nazývám strapněním. Protože když druhá strana neví, že vy máte v ruce ty opratě, tak víte, jak to dopadne. Zneužije toho. Tady já jsem nakreslil takové komunikační schéma, jak to může vypadat. Ideální je, když zvnitřku firmy ty hlavní obchodní věci, které rozhodují, posíláte vy nebo váš člověk, u vás se zbíhají ty nitky. Samozřejmě můžou existovat kanály předávání technologických dat nebo výkresů nebo něco, ale rozhodujete vy. Dostal jsem se ve své kariéře i do situace, kdy já jsem sice formálně odpovídal za ten vztah, byl jsem tam, ale ty hlavní rozhodnutí jsem nedělal. Běžel projekt, já jsem ho jakože řídil a dodavatel mi zavolal. Tak pan technolog mi to potvrdil, že ty další 2 roky máme v kapse, tak kdy to podepíšem. To není správný a je to hrůza. Na tomto obrázku se věnuju trošičku vývojovým projektům. Majitelé docela často jsou rádi, když nemusí náklady na celý vývoj, ať už je to engineering firmy, nebo nějaký design stavby, nebo receptura výrobku, nebo technologický postup, když to nemusí zaplatit sami. Protože je to drahé, trvá to dlouho a často na to firma sama nemá ty nejlepší věci. Tak řeknou, perfekt, pozveme strategického partnera, na začátku si vybereme z nějakých, co známe, a pak se uvidí. Čili dodavatel udělá vývoj za nás. Na úplně obrácené straně je to, co máme my nákupčí rádi, a naše práce je vždycky firmu přesvědčit, aby i když dodavatel investuje svoje věci, používá svoje pracovníky a nedostane to cash zaplaceno jako službu, tak aby nám zůstala ta nezávislost. Na dalších 2 stránkách rozebírám, jak to může vlastně dopadnout. Nazval jsem to, jak chci, aby to vypadalo za 2 roky po ukončení vývoje. My totiž jako nákup v té firmě pořád zůstáváme. A všechny tyhle projekty a aktuální strategie a nový trend aplikovat něco do manažerského života, ty vždycky žijou a pak umřou, ale nám to na knedlíku zůstane. A nás se ptají, proč to je drahé, proč dodávají pomalu, proč nás zase zasekli, proč pořád něco dalšího chtějí. A já říkám, když dodavatel udělá vývoj za nás a vnitřní firemní specifikace materiálu obsahují jeho jméno, což mi husí kůže nabíhá, vám doufám taky, tak to sice dopadne tak, že jsme na začátku ušetřili náklady, využili jsme vybavení dodavatele, které nemáme,
možná nám ten dodavatel pomohl vyvinout produkt na vyšší úrovni lépe prodejný, a já nedevalvuju tenhle argument. Možná nám aplikoval technologii, která za 10 let má nejlepší TCO a opravdu nás to někam posunulo. Ale připravme se na jednu věc a připravme se na to úplně na začátku, když začínáme dělat architekturu toho projektu. Nebude možné ho změnit, téměř nebude možné ani vyjednávat. A když ten dodavatel sám, ne, že nechce zlevnit, ale on třeba řekne, já tu divizi zavírám. Přestane vám vyrábět nějaký super premix s nanovláknama, který ta linka potřebujete, a je konec. Musíte to celé dělat znova. A to není o tom, proděláte 10%. Proděláte 40 milionů euro, protože jste na to postavili továrnu. Druhá strana, druhý extrém té stupnice je nepřipustit závislost. Čili v oválu vidíte, dodavatel a jeho jméno neexistuje ve firemních dokumentech, maximálně v těch objednávkách. Já můžu provádět svoji práci a ten vývoj zaplatím, ale taky to vždycky nemusí být pravda. A to je směr, do kterého bych vás sunul, kdybych tu věc rozhodoval. Dodavatelé, když na začátku vy děláte něco opravdu velkého a ten obchodní manažer úplně vidí 15% zvýšení svého prodeje, tak připustí ledasco. A já tomu říkám 99 let. Povedlo se mi to už aspoň 3krát v kariéře, že to, co dodavatel do toho dal ze svého, tak on se toho nemůže vzdát ani legálně, prodat duševní vlastnictví, je to trošku problém, ale ve smlouvě paragraf o neomezeném použití na 99 let může projít. Musíte to postavit šikovně, musí to být úplně na začátku viditelné a máte šanci, že nebude chtít 100% amortizovat v ceně, protože na začátku projektu ta nálada je zpravidla pěkná. Když ten projekt je velký, oni tomu věří, zapojí se do toho, tak se ty věci dají a to je úkol pro vás. Hnedka na začátku to tam nacpěte. Zjistěte si, jaké projekty jdou, nesmí vám to utéct mezi prsty, že pak na konci přijďte podepsat kontrakt, no tak to je hrůza. Zažili jsme to každý, mějte oči otevřený a tohle tam nacpěte. Další povinnost nákupčího, kterou já aplikuju, kdekoliv to jde, hodně firem pracuje v nákupu tak, že uděláme tendr, a pak toho stávajícího natlačíme do těch nejlepších podmínek. Super, žádná práce, žádné změny, nemusíme nic domlouvat, nemusíme si zvykat na nový materiál. No jenže, když to v té kategorii uděláte 3krát po sobě, tak samozřejmě to nefunguje. Ty dodavatelé si zvyknou, no jo, budeme křoví, kašlem na to. Občas vám tam někdo ze sportu pošle nesmyslnou cenu, aby to trošku rozvířil a všichni se vyšokovali, ale výsledek to nemá venku a ještě horší výsledek to má uvnitř, protože vaši kolegové si zvyknou, že nemusí dělat žádnou projektovou práci. Ten, co to dodává 8 let, to bude dodávat dál. Když jste ve firmě chvíli, převzali jste historii, velmi často je ta historie, že trošku zapáchá. Vlastně úplně přesně nevíte, jak ten tendr vypadal. Možná tam byly nějaké penízky pod stolem a není nic lepšího, než do firmy jako nákup vnášet povinnost z principu ty dodavatele měnit. Je to výchova. Nejenom, že tím ušetříte peníze, ale i když se tím peníze neušetří, tak je potřeba ukázat, vy jste říkali, že to nejde a já jsem to prosadil. To znamená, když já budu chtít, tak to prosadím všude a kvůli těmto principům si to u firmy obhájím. To je další vaše povinnost, pokud chcete být v roli na druhém slajdu, že vydržíte ty opratě. Změnou dodavatele dokonale přetrháte všechny spolužáky z technologické fakulty a tak dále, protože nikdo neplatí úplatky za to, že nedodává. Vykolejit letité dodavatele a tak dále, o tom jsem mluvil. Jsou to všechno těžké povinnosti, ale nesmíte na ně zapomínat. Nákup ovlivňuje obrovský části rozpočtů a nákupčí jsou často unavení, ale pak mají dělat něco jiného. Shrnuju situaci zase vztahovou.
Kdy má cenu šlapat na plyn a hoblovat další procento a kdy má cenu chovat se jinak. A než do tohohle jdete, tak musíte vědět, nebo váš člověk, jestli dodavatel s váma musí spolupracovat, anebo chce. A kdo tohleto neví, tak by neměl ten nákup dělat, nebo ten strategický vyjednávací nákup. Protože já se jako nákupčí chovám úplně jinak. Když vím, že se mnou někdo musí spolupracovat, no tak je to paráda. Dal jsem tam 3 varianty, všechny jsou drsné, ale já je řídím a já si rozhodnu, jestli chci, aby to takhle bylo. A to je zpátky ten první slide. Buď to jste nákupčí a řídíte biznis, anebo ho řídí někdo jiný a je to špatné. Zelený slide je samozřejmě něco úplně jiného a naše práce nákupců je o tom do téhle situace ten biznis dostat. Samozřejmě vy nerozhodujete za dodavatele, jestli on myslí nebo chce. Ale vy, když vidíte firmu, se kterou má smysl dělat, vidíte, že ty pracovníci tam mají zájem dělat s vámi, majitel to podporuje a mají nějaké problémy, tak paradoxně není správný postup je vyždímat, roždímat a hodit do kanálu. Vy máte velmi často v ruce věci, které jim přinesou další biznis, zvednou je nahoru a ve finále na tom totálně vyděláte. Třeba na 3 roky, ale vyděláte. A budu o tom mluvit za chviličku. Jak se to dá udělat? Poslední část mého vystoupení jsem si dovolil trošičku nadčasově filozofovat o tom, jak se proměnila nákupní, ale nejenom nákupní, ale celkově obchodnická práce tady v tom našem porevolučním regionu. A když vzpomenu rok 95, což byl můj druhý rok mé skvělé kariéry, tak typický obchodník nebo nákupčí, to byl prostě drsňák, který ty dodavatele hobloval. Dodavatelský sektor, tím myslím ty, který nejednali přímo s obchodníma řetězcema, a je to takový ten těžký průmysl v uvozovkách, tak tam ten vývoj po revoluci šel o hrozně moc pomalejc. A obchodníci těchto velkých firem v roce 95, to byla hrůza velmi často. Přežívali tam z doby, kdy oni byli králi, protože měli zboží, a když na ně nastoupil takovýhle vrah dodavatelů, tak už po cestě domů z toho jednání, kde něco podepsali, vlastně nebyli jistí, že to podepsali dobře a jestli to dobře dopadne. Obchodnický taktiky uměl ten nákupčí, neuměli je oni a celé to dopadlo blbě. A jaký to mělo důsledky? Nebyli spokojení v tom vztahu a využili každou příležitost, aby vás vydusili. Potřebujete něco navíc, něco rychlejc, něco změnit, udělat rozbory mimo smlouvu, 50 € za každou aktivitu. Odmítli nebo chtěli zaplatit. Nákupčí tohoto druhu, ten vlčák, zpravidla neumí odezírat protistranu. To znamená při tom jednání, kde velmi často ty dodavatelé vykecají ani to, co vlastně nechtěli říct, a chytrej nákupčí to hnedka využije. Na začátku u kávy začnou mluvit o tom, že jejich sesterská firma tamhle něco otevřela, že mají nějakou novou logistiku, že něco prodali a tak dále. Víte dobře, že ten trh je dynamický u nás ještě pořád. A inteligentní nákupčí tohle všechno musí do té hlavy dávat a hnedka to zapracovat do toho budoucího business caseu. A když je to tenhle vlk, tak to nedá. Je dobré ty lidi mít, ale nedávejte je na kšefty, kde jde opravdu o systémovou integraci. Dávejte je na nákup kancelářského papíru. 2015, jak já si představuju správný vztah. Nebudu potřebovat právníky, aby mě rozvrátili každý kontrakt a dodavatel se z něho dostal. Ideální nákupčí je pro mě tvůrce trvale atraktivní poptávky. Já chci, aby dodavatel i měsíc před koncem 2leté smlouvy dodával nadšeně. Ty přesmyčky jsou zrádné. A od nákupčího chci, aby to vytvořil, tuhle věc. Nevytvoří to borec, který bouchne do stolu a řekne, chci další 2%. Přijde borec a řekne, já nechci 2, jak jsem vás tak poslouchal, já chci 6.
A za těch 6 vám dám těchto 8 kategorií. Vy se podíváte, co z toho umíte vy nebo vaše sesterská firma a nabídnete mi to do 14 dnů. Dám vám těchto 8 dodavatelů, který mě dodávají po 2 krabicích. I ty 2 krabice je pro mě zásoba na 6 měsíců. Vy to logisticky zastřešíte a mých 15, 20, 50% vnitřních logistických nákladů, půlku z toho vám na rok dám a z toho budete žít. A tak dále. Tyhle ty návrhy musí vaši nákupčí dávat. A není pravda, že je nemají. Každý nákupčí, který má 30-50 dodavatelů, tak tam najde věci, kde ta správa té kategorie ho otravuje víc, než kolik je tam. A to je zdroj pro biznis, pro tyhle, já jim říkám malé šikovné firmy. Vůbec nemusí být malý. Tam jde o to, jestli je tam obchodník, který mu to pálí. Samozřejmě to je propojené další znalost. Když jde mě obchodník se mnou vyjednávat, já musím vědět, jak tam je dlouho, na čem má postavený bonus, co po něm chce jeho šéf, kde chce on být za 2 roky v té firmě. Pak mu dokážu nabídnout věci, které on mi je nepřizná, ale on je uvnitř doma v té firmě prosadí. A tohle platí i o nadnárodních korporacích. Není pravda, že na každý business case oni mají šablonu, kde si odškrtávají. Vždycky tam jsou, speciálně v obchodu, lidi, kteří tu firmu mají rozvíjet. A ty jsou v těch firmách nejúspěšnější. A to je další věc, kterou mu můžu nabídnout. On když uvidí tenhle potenciál biznesu, tak úplně zadarmo bez kalkulace do toho projektu dá 4 své kolegy, který budou měsíc na půl úvazku dělat analýzu těch věcí, co jsem o nich mluvil předtím. A to chci, aby můj nákupčí do té firmy dostal. Protože pak je to vytváření hodnoty. A pak je to vztah, kdy i měsíc před koncem kontraktu to funguje a všichni to chtějí. Takže to je vaše role. Naučit ty lidi i věci, které jim už dávno měl říct někdo jiný. Děkuji za pozornost. Je hrozně málo školících agentur, který, já si tam naskáču zpátky, ať se trošku orientuju, který učej tohleto. Jo, a pokud je to firma menší, kde o těchto věcech rozhoduje generál nebo finanční nebo nějaký jiný ředitel, tak on tomuhle nerozumí. On chce nákupčí, který to bude prostě ten s tou palicí přes tu hlavu, ty 2% každý týden. A školitelé to nenabízejí, protože vědí, že by to neprodali. A tím pádem to vaši lidi nikdo nenaučí a nemá to cesta ven formálně přes školitele. Cesta ven zase opět vede přes nás. Protože my to umíme, někde jsme to dělali, nebo to chceme. A my musíme část práce věnovat nejenom jednáním, obchodním dopisům a konferencím, ale tomu, že děláme ten mikromanagement. Františku, prosím tě, popiš mi, jak to tady vypadá a co by tam šlo dělat. Nic, šéfe, to je hotový, téme je to rozdaný. Tak znova. Tu práci musí dělat vedoucí. To je moje rada. A musí tomu samozřejmě věnovat čas a tak dále, ale je přece daleko lepší svý lidi naučit dělat to, co bych dělal já, a věnovat se tomu, že zase budu někoho dál něco učit. Jo.